Čau lidi, dneska je to asi tak čtvrtý unboxing, dneska je to na hoverboard a jdeme na to. Takhle vypadá. Wow. Takže, počkejte. Takhle, já udělám kratší asi střih. Tak chvilinku. Jsem zpět a jdeme na to. Tak. Takhle. Joj. Tak já udělám střih. Takhle jsem zpět, tady je ještě pásečka. A my se to pokusíme co nejvíc rozdělat toho společně. Wow. No. Takhle. Chrabičku je. Pak když zničím. Bez tak. Není vypečená, je to moje. Si to rozděláme. No, takhle. Teď budou záběry. Záběry. A dneska pro toto video je to vše. Já se s vámi loučím a čau.